Julinko, budeš ve filmu? No tak nebudeš ve filmu. Chceš? Prostě jsme na 99. Julinko. Tady jsem ti přinesla dáreček. To sice nepotěší, ale maminku, to je pro tebe. Maminko. No tak maminko. To je pro tebe dáreček. Maminko. Tady má dáreček. Tady má Junka. Tady má. Děkujeme. Tričko, jo. No, bylo v akci, tak jsem si dovolila. Snad vám bude. Je to sice 86, ale je to cenáčko. Já si myslím, že vám bude. Že ono je to takový větší. No. Opice, jo? No. Co se stalo? Ukaži, že jsem odlíčala, jo? No koukám, co dělal? Nezavírej to. Zbadla na flašky u balkonu. Jak to nakopilo?